Ahoj, vítám vás u nového videa. Já jsem nechtěla, aby toto video bylo nějaké takové tradiční a klasické a rozhodla jsem se proto i jinak vypadat a mluvit vám o knížkách, které nejsou na Valentína nebo v období lásky úplně typické. Období Valentína všude můžeme vidět různá srdíčka a slaďáky. A doporučuje si číst takové ty typické pravé romány. Ať už klasika, jako je třeba Utrpení mladého Bertra nebo Na větrné hůrce, což vřele doporučuji, nebo právě tyto nové romantické záležitosti. Mám tady nejnovějšího Nikolase Sparkse a pak tady mám absolutní slaďárnu a takovou valentínskou nutnost bych řekla, což je Než jsem tě poznala od Jojo Moyesové. To se tak jako očekává, že se přece jenom bude číst, že se všichni budou chtít ponořit do lásky. A to i do lásky takové, kdy milujete ne opačné pohlaví, ale stejné. Proto tady mám knížku Probuzení Simona Spiera, která patří spíše pro mladší čtenáře, ale myslím si, že právě starší čtenáři si ji možná užívají o to více, protože v tom vidí nějaký ten svůj vývoj a svůj pubertu, ať už jsou právě v gay komunitě nebo ne. To jsou takové ty očekávané knížky, očekávané filmy, to, že opravdu budete tou romantikou žít a dýchat. Já bych to vzala jinak. Já bych vám ráda doporučila 3 růžové knihy od Odeonu, které všechny vypadají tak jako romanticky a něžně, ale zároveň jsou poměrně drsné, překvapivé, hodně sexuální a v žádném případě nejsou určeny jenom pro ženy, ač byste to podle barvy třeba mohli myslet, a jsou absolutně skvělé. Začneme mým velmi oblíbeným autorem, což je Michel Houellebecq, který se proslavil knihou Podvolení, ale já přece jenom trošičku víc občas mám radši Možnost ostrova. Tato kniha hnedka na začátku uráží ženy, tato kniha je o tom, že muži vlastně milují pouze mladé a krásné ženy, je to hodně sexuální, zároveň hodně filozofické, pohybujeme se na 2 rovinách, na přítomnosti, která je ale popsaná jako minulost a na budoucnosti, která je vlastně přítomnost. Poměrně složité, když vám to vysvětluji takhle, ale myslím si, že v té knize se velmi rychle zorientujete. Je to filozofické, náročné, depresivní a celé to je propleteno vlastně láskou, touhou, vášní, sexem. Za mě Michel Houellebecq a speciálně tahle kniha je úplně skvělá. Betonová zahrada mi byla doporučena na stránce, co čteme jako takový fórek, co si přečíst na Valentína. No ale já jsem si ji přečetla a musím říct, že to je jedno z nejvíc takových jako dráždivých, drzých děl, které jsem za poslední dobu četla. A hlavní takový téma, který se tam hodně řeší, je to, že bratr pozoruje své sestry a následně teda ano, probíhá mezi nimi i styk sourozenecký, přímo sourozenecký. Zároveň tam je mnoho dalších šokujících věcí spojených s betonem a betonovou zahradou. Celé je to vlastně šíleně podivné, šíleně smutné, úchylné, divné, sexuální. Je to záležitost na jeden večer, pár okamžiků, ale doteďka nevím, co tím autor chtěl říci a doteďka to tak jako v té hlavě mám a říkám si sakra, proč mi to chtěl sdělit, proč použil všechny tyhle ty věci. Vřele doporučuju, ač teda musím říct, že je to pro takové, možná bych řekla, silnější povahy. A zakončíme to knihou Po Valentínu. Na tuto knihu já jsem narazila úplně náhodou a k tomuto tématu Po Valentínu se velmi hodí. Je to příběh rodiny, kdy máme sourozence, které jsou vlastní i nevlastní, šílenou hypizáckou divnou matku, která je vychovávala, velmi složitý vztah té rodiny, opět je zde sourozenecká láska spojená i se sexem, takže jako je to docela podobné té Betonové zahradě. Tady se ale řeší záhada sebevraždy, protože jeden z těch sourozenců se zabije a my chceme jakoby trošku zjistit proč. Ten sourozenec byl celou dobu jako narušený a chodil v králičím oblečku. Tato kniha, když jsem ji četla, tak mi vyrazila dech, byla úplně úžasná a pro mě předčila Malý život, říkám to docela často, za mě to je lepší, složitý a náročný příběh než Malý život. Takže opět tak jako varuju, že to je hodně drsné, nebo pro mě aspoň bylo, ale vřele doporučuju a jestli nějakou knihu na Valentína, tak Po Valentínu. No a jestli pořád těch šokujících knih nemáte dost, tak jděte do městské hromadné dopravy, třeba do metra nebo do tramvaje a začněte si tak v klidu číst Sexkomiks. To myslím si, že by mohlo upoutat hodně pozornosti a třeba se s někým zajímavým seznámíte. Tak, já doufám, že se vám video líbilo. Napište mi dolů do komentářů, která pro vás byla taková ta nejšílenější kniha, ať už to je tématem nebo právě zpracováním sexuálních scén. Napište mi dolů do komentářů, kterou knihu vy budete číst na Valentína a mějte se krásně. Ahoj!